от камеру, потому что тех дам 300 голосовое пожелание. А на этом алгоритме я решил, что там такое, так что там робот на YouTube про проверки по среде, он все анализирует этот образ с камеры, а vyhledává v tom obrazu nějaké objekty. Ke každému objektu má nějaký deskriptor, to je nějaký vektor prostě, který se moc nezmění, když se změní osvětlení. Takže jsme tady toho rozhodnotová můžeme ráno, ale to je to, když vychází z těch rolek, tak to se tady dostane víceméně stejný prostě. Nebo se vytvoří jakousi mapu přírozměrnou těch objektů, kde má prostě těch objektů a jejich popis. A na základě tady ty mapy, na základě toho, co on aktuálně vidí, je to robot schopný určit svou pozici a tím pádem je schopný plánovat poštu na tu pozici, kam vlastně my chceme, aby dojet. Ty bude vidět, že já jsem robotem schválně pohnul až do strany. A je vidět, že u těch namapovaných objektů, což jsou ty zelené křížky, směrem k těm objektům, které aktuálně vidí, to jsou ty modré křížky, jak jsou čáry. Čáry znamená, že ten robot si myslí, že ten mapovaný objekt odpovídá tomu, který vidí. Některé ty čáry tam budou snad nejenom to, aby byly méně filtrované. Nicméně se z nějaké jakoby metody dopustí statistiky, my jsme schopni vybrat ty správný korespondent na podstatě tohohle zvolu, či teda tu pozici. Ta přesnost toho algoritmu, co jsme zkoušeli venku, jako že prostě pak to dostanou třeba tak, tak je kolem 30 cm, protože je něco lepší, je vodost lepší, než já to sám. Tak já toho robota schválně pustím, jako je vidět, že jako se hned jakoby upraví tu svoji pozici, se hned otočí tak, aby to vlastně skorigovalo. A se vidí toho robota, ale samozřejmě to se taky jakoby schopně zase skorigovalo. Ten algoritmus jenom toho robotu mi říká, jak moc mám zpátky, ale je to vpravo. A to před nárokem se na to zajímavá, takže se dá se to třeba rozhodnit, když vlastně sonary na toho robotu je, nebo začne ty své sonary používat pro to, aby odhadoval svoji vzdálenost. Thank you.